Dobrý večer. Dnes se mimo jiné podíváme za Madonou, která právě oslavila 53. narozeniny a prozradíme, s čím má velký problém její dcera. Už za pár minut, tak se těším. To VIP zprávy nikam nemizí, naopak právě začínají. Dobrý večer. Richard Blackmore, jeden z nejslavnějších rockových kytaristů, se už po několikáté objevil v Česku. Tentokrát přijel, aby svým fanouškům zahrál nové skladby a hlavně, aby si natočil obrázky na připravované live DVD. Jenže matka příroda je nevyspytatelná a nadvodní hrad Švihov poslala černočerné mraky a pořádný vítr. Místo koncertu se tak vracelo vstupné. Lukáš Hejlík je 31-letý herec, kterého proslavila role ředitele v primátském seriálu Ošklivka Katka. Tahle role měla ale s jeho skutečným životem společného opravdu jen málo. Lukáš teď opustil divadlo a úplně propadl životu na statku. A hip-hop camp, o kterém se Lukáš Hejlík v reportáži zmínil, je právě teď v plném proudu. My máme na letišti v Hradci Králové Adélu Jandovou. Adélo, v jaké formě jsou letos fanoušci hip-hopu? Zpěvák Michal David je poslední dobou na roztrhání. Ani v létě se skoro nezastaví. Vystupuje, připravuje novou desku, chystá turné a navíc točí pořad pro rádio. S námi si ale aspoň chvilku volna dopřál. Královna popu Madonna opět dokázala, že si ze svého věku vůbec nic nedělá. Tento týden oslavila 53. narozeniny. Vyrazila si s přítelem na pláž a dováděla jako za mlada. Jaké dárky dostala, nevíme. Co si ale nadělila sama, je už jasné. Připravuje 12. studiové album, které se má jmenovat Ray of Light. O zpěvačce Ivě Freelingové nebylo poslední dobou vůbec slyšet. A zřejmě se to jen tak nezmění. Iva se totiž rozhodla, že život v Česku vymění za život v romantické Paříži. To je pro dnešek vše. VIP zprávy si ale nenechte ujít ani zítra. Těším se na vás.